Dobrý. Co ty tady, srál, nebo co? Jo, ještě chceš. Nechte si koule! Zdarec ranec, dámy a pánové, zdraví vás petrolejová lampa, a.k.a. Petr, co má svetr. Ale teď ho nemám na sobě, protože je horko. Máme tady další part ze hry The Last of Us a minule jsme skončili v elektrárně, ve které se usadil náš dlouho ztracený bratr Tommy, kterého jsme potkali. Povykládali jsme si s ním o Ellie, o tom, že je imunní a takové věci, pak jsme se nějak nepohodli a vtrhli sem banditi a začali tady samozřejmě střílet. Takže tento part bude začínat s přestřelkou, jo. Takže úplně nevím, jak to bude vypadat, protože já nejsem zdatný člověk tady v tom střílení, ale můžeme se o to pokusit. Dám si trošku dopingu, a.k.a. vínečko cigánek, mrkněte do popisku, má naskladněné nové flašky, takže na Vánoce, pokud byste chtěli, máte tam co objednávat. Tady s tím to nechci střílat, to je na hovno. Teda ale tento bandita byl nějaký vybavený, ne? On měl totální vestu, všecko. Nebyli ta, co vidí pouliční týpci, co tam minule byli. Ten měl aj batoh. Kurva, kolik jich tam je, oni jsou aj hore. Hore aj dole, teď dostal do nosu šulin. Aj tady jsou ještě. Ne, to jsou naši společníci. Co? Zezadu, vole, ty mrtko skurvená. Zezadu, ty sračko zasraná. Hovnama mazaná. No, děkuju. Tomášu, ty nejsi moc zdatný střelec, ty vole. Velice vulgární začátek tak pěkného partu. Polib zeď, zmrde. Nevidím nic. To nevypadá vůbec fajnovo. Já zas nemám náboje pořádně, už to je v prdeli. To je v prdeli. Hoši, tak to vůbec. Toto vůbec nehrozí tady už. Chytej. Jo, to jsem si strašně pomohl. Strašně jsem si pomohl. Jo. Ještě, kolik jich tu je, kamo. Nepřiměřeně mnoho, jako. Já se ještě porozhlédnu, co tady máte za dobroty. Tady nic. Já se velice rád mrknu, ale nic tu nevidím, no. Takže akorát ztráta času. Co teď je to na mě? Tak já sem jdu na návštěvu, ještě mám tady všechny vykylit, nebo co? Proč stříláte jenom po mně, vy píče? Co jsem vám provedl? Já to seru, já jdu za vama. Co ty na to? Bolí to aspoň? Já doufám, že jo. Náboje. Už, děkuju. Maria? I'm all right. The kids with me. That was too damn close. You okay? Yeah, I'm fine. Oh man, they were coming in from every direction. Then Maria was like, we gotta run. And so we dove over these tables and this huge guy blasted with a shotgun. Slow down. Listen, hey, are you hurt? No. God damn it. I need to talk to you. Absolutely not. You tell him to go find somebody else. Maria, I can't have this hanging over my head. Do you have any idea how many men we lost here today? What's that all about? Does that have anything to do with me? Talk about it later. Did he tell you where the lab is? We'll talk about it later. Later. Right. One fuck up, and then I turn into one of those widows, okay? I have to do this. I don't know what else to say. Fine. Maria. Here we go. You. If anything at all happens to him, it's on you. She's thankful, you know. Yeah, I know. I'll take that girl of yours to the Fireflies. You don't have to worry about it. It's best this way. Well, maybe some real good will come of this. I need to talk to Ellie. Say again, I didn't hear you. Joel! Wait, what is it? That girl of yours. She took one of our horses and rode off. Damn it. Which way? Come on. I just saw her riding on out of here. Go back inside. Help the others clean the place up. Okay. Be careful out there. There. Yeah. See the tracks? To je pěkné teda. Ellie se urazila, protože jsme ji nechtěli říct, o čem se tam baví, tak drapla koni pasa a zmizela pryč. Tak snadu najdeme. She couldn't have gotten far. We'll find her. Don't worry. Stubborn kid. She usually pulls stunts. Nothing like this. What's going on? Get on. She didn't go down this way. Otočte ho, koni pasa. Tady to někam vede, ukáž. Tady jsou stopy. Stopáky. Ježišmarja, jsem se malem vybůral. Teda ta krajinka, to je pěkná krajinka tady. More tracks. Okay, good. Come on. Let's go. Teď kam? Tady nic. Tady je nějaké auto. Franto. Skáč. To byla Ellie. Ježíš, zase další střílení. To snad není pravda. Zabil jsem ho. Kolik jich tu je? Nikoho neslyším, nevidím. No. Dobrý. Ještě koho si slyším. Tyhle, ten je zase těžko oděný, kokoduzený. Dobrý. Co ty tady srál, nebo co? Jo, ještě chceš. To byl poslední, no super. Že tady máte tolik věcí, vy kundy jedny. Smradlavé. Oběhnu to tady do kolečka dokola. Tam to vede nahoru někam dál. Nikdo u sebe jako nic nemá, jo, z těch banditů mrtvých. Je tady ten, no ten si tady griloval. Tomu sežrali fazole. Ještě mrknu tady. Do té shopy. To nevyleze. A jak teda tudyma ta Ellie projela, jestli teda jela tudyma, protože tady vidím nějaké stopy. Ju jako nechali, jo, ať. No, už jste mladá paní, vás necháme. Vy nám nemáte co nabídnout. Zabarikádované, tak OK. Tak jedeme dál. Come on, back to the horses. Aspoň, že to není na žádný časový limit, jakože ta Ellie se vám nějak by ztrácela z dohledu nebo z dosahu. Kdyby jsem to tady musel ještě na... Kurva, jak to skáče. Časový limit vystřílet. To byl průser. Tracks keep going this way. So they didn't get to her. Je, koně moje. To je dobrá motanica tady. Bez stopy. Tak ale skáč, kamošu. To je nějaký ranč. U zelené sedmi. Je tady fakt nějaký ranč. Fakt, že to je ranč, tyvo. Je tam aj kůň prej, no, tak dobrý. Be careful. Ellie? No, jaké je moc upravené na to, že to je... Ono je tady. A ten barák vypadá nějak moc upravený. Vila vyvolených. Is this really all they had to worry about? Boys, movies, deciding which shirt goes with which skirt. It's bizarre. Get up. We're leaving. And if I say no? Do you even realize what your life means? Huh? Running off like that, putting yourself at risk? It's pretty goddamn stupid. Well, I guess we're both disappointed with each other then. What do you want from me? Admit that you wanted to get rid of me the whole time. Tommy knows this area. Oh, fuck! Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself. Stop with the bullshit. What are you so afraid of? That I'm gonna end up like Sam? I can't get infected. I can take care of myself. How many close calls have we had? Well, we seem to be doing all right so far. And now you'll be doing even better with Tommy. Not her, you know. What? Maria told me about Sarah. Ellie? You are treading on some mighty thin ice here. I'm sorry about your daughter, Joel, but I have lost people too. You have no idea what loss is. Everyone I have cared for has either died or left me. Everyone fucking except for you. So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared. You're right. You're not my daughter. And I sure as hell ain't your dad. And we are going our separate ways. Get it together. We're not alone. There are two walking in. There's more inside already. I kurvy nám nedají prostě pokoj, chvilku vydechnout. Vypadni do gurev. Do gulí a do kurev, do gurev. Jak tento rozhovor byl zajímavý, jak se tam ta Ellie pozastavila nad tím deníkem, že jako v normálním světě jsme dřív řešili, jaké oblečení si dáme, nebo na jaký film půjdeme se svojí holkou do kina a takové věci. Protože ona toto nikdy nezažila, takže opravdu neřešila nikdy takové hovadiny, jako je tohle, jak se oblékat nebo něco takového. Protože od malička se snaží jenom přežít. No, to víš, že jo. Teď tam tak půjdu do toho dýmu, abyste tam na mě naskákali, vy kokoti. Co bych ji tam mohl hodit já? Tady tuto lehtačku. Chytej. To jsem vychytal zase jednou. Petře, ty boduješ. Bacha. To by bylo. Takže já se poléčím. Čekal jsem větší rachot. Ale asi už je to čisté. We're clear. You want a hand up? I got it. Here she is. Kids will be watching movies tonight. Where is this lab of theirs? It's all the way out, University of Eastern Colorado. No bighorns. Ellie, get off your horse. Give it on back to Tommy. I'm gonna hang on to this fella, if that's all right with you. Go on, don't make me repeat myself. What are you doing? Your wife kind of scares me. I don't want her coming after me. Sorry for stealing your horse. Well, come back to town. Let's discuss it at least. You know me, my mind's all made up. University, Eastern Colorado. How do I find this lab? It's in the science building. Looks like a giant mirror. You can't miss it. Take care of that wife of yours. There's a place for you here. No. You good? I'm good. Adios, little brother. To the other team? Right, it's called turnover. And if you clear the 10 yards, then you're back at first down? First down, that's right. Man, it's confusing. You just gotta play it a couple times. It all makes sense. No jo. Joela tížilo svědomí, tak to nakonec vzal všechno zpátky na sebe. Tommyho jsme poslali za svojí ženou a... jdeme s Ellie zase sami. Teď jdu úplně freestyle, doufám, že jdu dobře. Vypadá to tak. Potřebujeme na nějakou univerzitu, laboratoř, která vypadá jak obří zrcadlo. Tady zatím nevidím. A tady to nikam nevede, jenomže si tady něco není otevřené. Tak nevylezeš. Vyskočíš, ne? Mám vylézt sám. A jo. Oooo. Plameňák. Tak to jo. Každý nový part, nová zbraň teďka. Tady můžu vylepšit, ale prva to tady prohledám. Jo, to už máme hodně zbraní teda. To jsou zvědaví, jak to s tím půjde, s tím plameňákem. Kaž to. Pěkně to kýchá. Kam to vede až? Ty vole. No. Tady nic, tady něco. Výhled, tady si můžeme něco ugrilovat. Poznámka k ukrytu odstřelovače. No, to je dlouhé. Nicht, nic. Tak jdeme dolů. Ten plamenomet se mě velice hodí, dámy a pánové, protože s tím mojím mířením to bude jedna velká pohádka. S plamenometem snad nikoho neminu. Dobré, no, tak jsem to tady asi prošel. Ahoj. Mám plameňák. Zkusíme to tady ještě trošku povylepšovat, ty zbraně. Tak, něco málo jsem povylepšoval, ještě tady jsou. Vylepšováky, dobrý. Tak to by bylo. No, můžeme pokračovat dál. Akorát teda nevím kudy má, ale asi sem. No, very funny. Tady jde krásně vidět, jak si to ta příroda bere zpátky, to město. Všude zeleň, nebo tak toto obrůstá. Tady něco je. Tyjo, a tam to vedlo taky ne ještě. Hej, toto nemám rád, že to strašně rozlehlé. A není úplně jasně daná cesta, ale... tady asi nic. No a to tady zmapuju prvá, ať vím. No vypadá to, že vůbec to je tady zablokované, takže jediná cesta vede tady do této budovy. Můžu jít s tím koněm? Jo, dobrý. How many people you think are there? Fireflies, I mean. I reckon it takes quite a crew to run that operation. Do you think there'll be other people my age? I'm not sure. I'll stay with Callus. I hate that name. No, to je fakt strašné jméno, sorry. Oh, sounds like runners. Stay with the horse. I'll go check it out. You sure? Yes, I don't want him running off. I'll be right back. Že to musíme pročistit, jo, než budeme pokračovat. Tak dobře. Jo, my půjdeme asi tudy má. Takže budeme muset... Co tady je? Aha. Bez džusu, prej. Hm. Nahodit elektřinu. Kam to vede ten kábel? Tady? Tady to. A kurva. Jo, tak to se mě povedlo. No, to by bylo. That a fact. No, náboje. Ještě se tady pohlédnu tak narychlo, jestli tady něco není. Další vyhlídka. Ale kde nic, tu nic. Well, when I was a kid, I used to want to be a singer. Shut up. No, serious. Sing something. No. Come on, I won't laugh. I don't think so. Joel, please. Okay. Ellie by chtěla být prej astronautkou, až bude velká. A Joel chtěl být zamlada zpěvákem. Tak to. To si nedovedu úplně představit. Opičáci. No kam teď? Toto mě nedělejte. Kde je vůbec ta budova velká jak zrcadlo, nebo co vypadá jak zrcadlo? Nevidím. Tady nějaké hřiště. Ale kudy kam? Tady? First time seeing a monkey? First time seeing a monkey. Strašně veliké. Fireflies. Tudy. Let's try that gate. I'll be right back. I'll be here. Samozřejmě to nevalí. Takže jdeme sem. Mapa. Vypadá, že tady klid. Ale kdo ví. Nůžky. Hajzlové. No tady bude hodně co prohledávat. O to se nebojím. deníček. Ty vole, to je strašně moc. No a... špory jsou tady. To znamená, že tady budou problémy. No, super. To jsem potřeboval. Teď nevím, no, je jich tady hodně. Jestli to mám prosteltit, nebo... Pokud jsou tady jenom... klikeři. Tak by to šlo jenom prosteltit, i když já tady budu asi zase zapínat nějaký generátor, takže na mě nalítnou. Fuj, kurva, co to je? Ne, cože? To jsem nevěděl, že tady bude tento zmrt. Tak toto bude nadlouho. Ty pičo, fuj, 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 fuj. Bomba. Kokocky umístěná. Kde jsi? Píčo. Jo, vybuchlo to, nevybuchlo, to byla ta jeho kokotina. Kde jsi? Mladý muži. Kde jste? Hej, já mu to prostě hodím kolem ramena, hej. Nevím, co se mnou dneska je. Nejsou ani nachňápaný, ale hraju to dneska fakt úplně otřesně, ty vole. Fakt úplně hrozně to hraju dneska. Dobrý, už je po něm. Tady je fakt nulová tolerance toho, prostě hodíš tu zápalnou lahev, ale mu to prosviští kolem ramena. Musíš úplně se trefit přesně. Tak jo. Kde je ten generátor, že by tady? Co je? Tož ale, tak si blbý nebo jaký už? To je úplně jedno, že jsme to zabarikádovali, protože tam už nikdo není, kámo. Ale dobrý. V pořádku. More infected, I'm fine. Aha. Já jsem myslel celou dobu, že ten generátor je někde v tom baráku, on je jenom tady. No nevadí. A už to šlapoce. Those clickers. You think they were fireflies? No. No, I don't think so. Come on. Why would they have infected so close to the lab? Well, Bill used them as a form of defense. Maybe they're doing the same. Yeah, I could see that. Asi sem. No, to je ono. Obrovské zrcadlo. No guards. No nothing. Yeah, I'd expect to see someone by now. Let's get inside. Beru všecko dom. Go back. Tady něco ještě. No, něco tam je přece jenom. Deset zlepšováků. Have you ever been to one of these? What, the university? Yeah. No, not as a student, at least. Why not? I had Sarah when I was pretty young. Oh. Were you married? For a while. What happened? Okay. Too much? Too much. To zatím nikdo neví, co jsem si četl charakter Joela, tak nikdo neví, jak to bylo s Joelovou manželkou. Jediné, co jsme se teďka dozvěděli, že Joel byl mladý, narodila se Sarah, takže zanechal školy a byl chvíli ženatý. Ale možná se to dozvíme potom v Last of Us 2. Jak na tom byli. I když neslibuju já, že budu natáčet Last of Us 2, ale potom, když se podíváte třeba u nějakého jiného let's playera. Víš si, kolik tady je věcí všude. Odznak. Scooch. Scooch. Hop. No, co máme tady? Hey, what about over there? Oh. Yeah, that looks like a way in. No, tam je díra. Ale tady toto je zamklé. Takže bychom tam žduchli to auto třeba, ať to rozrazí. Asi ne. A starý známý tady je. To by mělo fungovat, ne? Snad jo. All right, not what I had in mind, but it'll do. To by bylo. Jaké dobroty tu máte pro mě do kapsičky? Příspěvek. Ne. Tak nic. To vyšlo. Ale valí tady elektřina. Solární panely. All right, we're inside. Come on, kiddo, give me your hand. There you go. Thanks. Let's look around. No, nevypadá to upřímně, že by tady byli nějací světlonoši a vykonávali by tady nějaké zkoumání. 25 vylepšováků, ty pičo, to je top. A zrovna si můžu vylepšit. Že jsem vylepšoval před půl hodinou. A tak Zlepšíme si tady nabíjení. Střelbu. Co tady ještě? Tady taky nabíjení. Může být. No, there we go. Nikde nikdo, ale. Asi to nebudu tady prošmejdovat úplně důkladně, ale jenom to tak proletím. Že to tady je strašně velké. Yoo-hoo! Fireflies! Care for mankind over here. Anyone? Let's keep it down until we figure out what's going on. Automat na Coca-Colu. Tady. Do kudlou. Tak tam bude něco extra. Tady bude něco extra snad. Zápalné lahve byly modernizovány, mazec. Další vylepšováky. No, to je úroveň nástrojů. Jo, dej mi to všechno mi to dej, všechno. Všecíčko mě dej. Maximální zdraví si můžeme vylepšit. Konečně, na to jsem strašně dlouho šetřil. Dobrý. Toto se nám hodně vyplatilo. Vyprcat na to kudlu. Tady nic. Kde je ta Ellie? Máš tam něco? Nic, hrabe se. Ve spisech? Co je tady? Nothing useful. Nothing here but a bunch of medical mumbo jumbo. I don't get it. Looks like they all just packed up and left in a hurry. Maybe not all of them. Stay close. Oh, na vrchu budu jenom náci zombíci, to je mně úplně jasné. Ona tam samozřejmě musí zase první. Ta malá potvůrka. Kaš. Furt nic. Nic. Tady taky nic. Televize, obrazy, výstava. Výtah, ne, to ani výtah. There are no bodies. That's good, right? We found out where they went. No, už jsou tady cihle. Což značí, že budeme muset na někoho útočit. Všude samé cihle. Ty vole, to je strašně hodně tady. Ale zase to za to stojí, se tady chvilku potloukat. Za pár těch vylepšováčků to vždycky stojí. Medicínka. Nic. No, udělal jsem si tady malou obchůzku. Ještě tam v těch zadních kancelářích jsem nazbíral nějaké věci. No a teďka jdeme za tím zvukem, co se tady ozýval. No zatím to nevypadá, že tady někdo je. To je rentgen. Rentgenové snímky růstu hobové nákazy na mozku pacienta. No tak to je dobrý fekal, dívej na to. Totální vypuklina na té hlavě. Pozor, ale tak pozor, dávej na mě. Jesus. To je pravda. No fireflies either. Well, maybe in all that research they turned into fucking monkeys. Just keep searching, we'll find something. Nikde nic teda. Záznamník z laboratoře, no tak to si poslechnem. To si velice rádi poslechnem. With them monkeys. He didn't say where they went. I know, let's just keep looking. Nic použitelného tady není. To je strašně velká motanice toto. Ale aspoň vylepšováček. Tak, pěkně. Tam někdo je. You're looking for the fireflies. They've all left. Yeah, no shit. I'm dead, or I will be soon. Got me some time to reflect. Been years that felt like we were. Thing was a giant waste of time. I'm not gonna do this anymore. Come on. Looking for the others. They've all returned to St. Mary's Hospital in Salt Lake City. You'll find them there. Still trying to save the world. Good luck with that. Do you know where that is? I know the city. Tam byla olympiáda. It ain't close. I mean, on horseback. What? Fireflies? Get down. No, to tady dlouho nebylo, Petře. No, na nahrávce bylo, že světlonoši se tady na to vysrali, zkoumali tu nemoc nebo tu houbu tak dlouho, ale asi na nic nedošli, tak se tady na to prostě vyprcali a odešli do jiné nemocnice, kam si do Salt Lake City. Kam teďka máme namířeno, ale samozřejmě by se to neobešlo bez průseru, že jo? Takže to tady zase musíme vykylit, než se dostaneme dál. Tak pojďme, no. Já jsem ready. Kurva, ale nevím kudy. Jsou sice ready, ale nevím kudy. Joel! Pěkně, pěkně. Nechci tu palicu, to si strč do prdele. Dobrý, to by šlo. To se docela podařilo. Ale vás to bude víc, že vy zmrdí. No jasný. Ty vole, ale jich je hodně. Jakože fakt hodně. A já jsem si stoupl úplně na debilní místo. Kurva! Hoši, že bych to zkusil takto. Dobrý. Oh shit. Klídečku to uděláme. Co je? Odkud? Tady, aha. Vy zmrdí, vole. Pojďte. Chytej. Ty bomby jsou hodně dobré. Ještě? Nevím, žije, nežije, ty vole, nevydá žádný zvuk, ten skurvenec. Toto je fakt jako ruleta. Ne, po něm. Dobrý, to by bylo. Třeba tomu to ujebalo a je hnátu kokotovi. Dobře ti tak, ty. Zmrde! Mhm. Co vy máte něco tady? Ještě, no dívej se na to. Co zás? Nech mě něco vykraft, píča vole. Jo, pěkně. To se mě líbilo. Sekera, jo. Tak to zkusím, tu sekeru. To si nechám líbit. Kde je vás víc, hoši? A tady ještě. Lich? Alkohol? Ne, jo. Páska akorát. Jak prázdná flaška. Prázdná lahev. Je v mé špajsce, tak řekni, co mám dělat, hajzle. Co teď? Jdem jako důle teda, do hajzlu, táto. Asi jo. Bylo by to vhodné možná. Přebiju si pro jistotu. Oh fuck. Píču se vole, skurvený. Ježišmarja, co ten Joel dělá? On je úplně vyjebaný, ty vole. Začnu sekat, on začne prostě sám sekat úplně na druhou stranu, než ten NMAG. Jdeme si. Cože. Ty bezděláků. Fuj. Nah. What do you want me to do? Move. What? Move. Oh man. Joel? I'm gonna need you to pull. Okay. Wait, you ready? 1, 2, 3. Let's get to the damn horse. Nah. I don't see anyone. Let's go. Nemůžu jít rychleji. Mačkám sprint a nic. Can you handle the window? Ty pičo, to ne, kámo, to ne. Cípni, ty zmrde, vole. Toto nevypadá dobře. Toto ne. Kolik krve, kámo, z něho jede. Ovladač mě vibruje úplně. Yes. Then fucking walk! Come on. Here's the exit. Just a little bit more, come on. Nemám co říct, kamarádo. Nemám co říct na toto. Piča. O co jim furt jde tým skurvisynům, ty vole? Proč nás nenechají do piče? You wish. Ty vole, kde je ten kůň? Nebo co bude dělat, já nevím co. Vole, běžte už do piče. To není pravda. Just get the horse. Can you get on? To nevím jako. Jo, dobrý, dobrý. I think we're safe. Joel? Joel? Shit. Joel, here. Oh, get up, get up, get up. You gotta tell me what to do. Come on. You gotta get up. Joel? Mm-mm. Don't I? This won't last very long. You'll just startle it. Jsme sami. A jsme na to sami lidi. Takže to nevypadá dobře. Nevím, co na to říct. U koně tam nikdo nebyl. Takže to je průser. Co naděláme? Končím tady tento part. Další part za 2000 lajků. 8. A uvidíme, jak to bude dál. Toto jsem nečekal, jakože se tak toto skurví všecko. A fakt jako neskutečný pocit beznaděje, úplně jak jsme se smíčeli z té laboratoře ven k tomu koni, pak jsme z toho koně spadli. Nikdy na mě žádná hra tak to nepůsobila, no, že fakt je to silné, skurveně silné, že to ve vás buduje pocit toho vztahu, prostě jak se snažíte chránit malou holku, ty vole, a ve finále vás chrání ona, hecuje vás, abyste, vole, sebou pohli. Vylezli jste na koně a... Těžké. Nic no. Trošku ve skurvené náladě se loučím z tohoto partu, sorry za to střílení, já jsem fakt lama na to, ty vole, ale tady jde stejně hlavně o ten příběh, než o ty přestřelky. Takže tak. A uvidíme se teda u toho dalšího. Dole v popisku víno cigánek, G2A, prodej PC her, můj Facebook, Instagram a tak dále. Čau.